hotel. Er du da? Ja. Hallo! Já to vyzkouším letět. Kdyby by to chyří, kumo, no. Když natáčí tu daleko. Natáčí se furt. Ukáž, dej mi to. Vole. Já to pustím, večko. Ty ruce tam jde. Vidíme na posled. Ještě jako jsem si nevěděl. Já nevěděl, ale zvíš. Jo, počkej, takhle. Týme prdě, ale dělej. Sekač nohou. Poteď, že to je sekač nohou. Je to už asi netový stop. Už nemá sílu. Už nemá sílu.